Poslední dva ze série, je tomu tak? Tak poslední tři. Ale to je škoda. Ten letuš je hodně nekvalitní, co si budeme povídat. A dává tím šanci. Dej to! Ne, série nekončí. Stále 6-6, ještě před dva poslední. Kolik je u vás ještě? Poslední dva, u vás je kolik ještě? Taky dva. Takže předposlední série, přátelé. Bude to velké vyvrcholení. Stadion bouří! Opět golman chytá! To je neuvěřitelná! Takový roštěv už jsem léta neviděl. A srovnají! Ne! Je to šance! A přátelé, přichází šance na poslední srovnání. Teď už musí. Je trošičku pod tlakem. Je srovnáno. A teď je a kdo to má v rukou? Je to hráč. Cinolobitu. Je to hráč Cinolobitu. Kdo vede vy, jo? Tak už, aha, pardon. Tak já se omlouvám, byla tady trošičku chyba. Hráč Cinolobitu Bohomec může srovnat a posunout to do dalšího rozhodčí. A první vítězí.